Langobardský prsten z Hrádku je jedním z nejcennějších exponátů na výstavě Všechny tváře v Čáslavi. Je to předmět, který se do sbírek Městského muzea dostal z výzkumu, z archeologických výzkumů Klimenta Čermáka, které podnikal tento regionální historik na Čáslavském Hrádku na konci 19. a začátku 20. století. Je to předmět, je to krásná umělecká práce. Odborníci určili, že tento prsten byl nejspíše vyroben v Boríní, případně v Itálii. Vešel do literatury jako takzvaný langobardský prsten z Hrádku. Co je na něm ještě zajímavé, je vlastně, že určitou takovou záhadou. Údajně byl vyroben, podle toho stylu práce bylo určeno nějaké 6. a 7. století našeho letopočtu, ale podle zápisu Klementa Čermáka se našel ve vrstvách, které pocházejí až na století 8. Naskýtá se tedy otázka, jak to vlastně bylo, zda ten prsten byl ztracen, nebo jestli byl někde uložen, nebo jestli byl v Čáslavi zakoupen, i když třeba už to bylo s nějakým odstupem od toho data jeho výroby. Na tuto otázku ani tak velký odborník, jakým je pan profesor Petr Charvát, který vlastně jako první se účastnil určení datace tohoto prstenu, dodnes vlastně nedokáže odpovědět a nejspíše se ani přesnou odpověď nikdy nedovíme.